Dobrý den, drazí diváci, vítám vás již u 74. dílu pořadu Rozum do hrsti. Sledovat nás můžete na platformách Spotify, Odyssey, YouTube, Svobodná televize Info a Apple Podcasts. Mým dnešním hostem je aktivista Václav Hrabák. Ahoj Václave, vítám tě u nás. Ahoj, zdravím tě a i diváky. Václav jsem dnes k nám do studia přišel s takovým, řekněme, velice důležitým tématem. A tím tématem je stávka. Co by si nám mohl říct k té akci, která se koná 12. září? Tak my jsme někdy před prázdninama vyhlásili na 12. září stávku. Byla to původně, vyhlásili jsme to právě jako aktivisté, občané, s tím, že jsme od začátku i to předjednávali, zvali jsme do toho různé zástupce politických stran, takže s nima probíhají nějaké debaty se všema i zástupcema různých jiných spolků, ale i hlavně s osobnostma té naší národní scény. A vlastně cílem stávky je propojovat síly jak těch lidí z toho opozičního spektra, tak i lidí jako z veřejnosti, aby opravdu jsme měli nějaký tmelící projekt, aby jsme deklarovali veřejně vlastně to spojenectví a to vzrůstání té síly proti tomu, co tady předvádí pětikoaliční vláda. Kdo všechno může stávkovat? Jenom státní zaměstnanci nebo kdokoliv? Je to, právě my jsme od začátku to hladili jako politickou stávku, ne hospodářskou, ne, že zastavujeme provozy, zastavujeme vlakovou dopravu a tak, jako nechceme tady vytvářet nátlak nějakýma ekonomickýma škodama, jde o to propojit všechny lidi, takže můžou stávkovat důchodci, studenti, ženy na mateřských dovolených. Jde o to hlavně jako deklarovat, veřejně vyjádřit tu podporu té myšlence. Takže je to o tom, samozřejmě vyhlásili jsme tu hlavní část té stávky na hodinu od 13 do 14 hodin, ale nechceme právě, aby někdo riskoval ztrátu zaměstnání nebo nějaký problémy, takže stačí podle toho, kde pracuje, tak stačí nosit právě třeba placky, mluvit o tom, rozdávat letáky, nějakým způsobem tu stávku podpořit. Hlavně i chceme, aby lidé natáčeli třeba nějaká videa, i nějaká kreativní, aby, nechci říkat, že má někdo třeba vylíst na lampu, ale něco, aby kolem toho bylo prostě nějaké dění. A právě i ta videa chceme, aby nám lidi posílali, budeme dělat nějaký sestřihy, nebo aby lidi sami dávali na své sociální sítě nějaký k tomu jako právě plakátky, letáčky, aby toho 12. se vlastně dělo něco, aby všichni o tom věděli, že opravdu to naše spojenectví existuje, sílí a že si za tím názorem, že nás ta pětikoaliční vláda likviduje, stojíme. Takže jako bude se jednat hlavně o ty ekonomické aspekty nebo i třeba i o ty geopolitické, můžeme říct. Jo, jako co je cílem, jestli jenom jako zlepšit tu životní úroveň nebo i třeba řekněme zvýšit bezpečnost v České republice tím, že nebudeme zbytečně provokovat jadernou velmoc například. My jsme od začátku dali jeden jako hodně jednoduchý jednoznačný požadavek. Česká elektřina pro české občany za české normální peníze. To znamená, ne je to strašné přeprodávání přes Lipskou burzu, ale zvolili jsme to téma úzké, aby právě na tom nebylo sporu, vlastně jestli jako jeden bod ano nebo ne, aby opravdu jsme měli jednoduchý téma, na kterým se můžeme spojit. Ale samozřejmě to celé podhoubí té aktivity je skutečně odpor proti tomu, co tady ta pětikoaliční loutková vláda realizuje. To znamená od zavlékání nás do války, ukrajinizace českého prostředí, samozřejmě i ty ekonomické věci, ale my i vnímáme, že ta ekonomika není jenom o tom, že se nám teď zrovna daří hůř, ale že to, jak jsme tady rozebíráni ekonomicky, nás směřuje ještě do větší závislosti na nějakých zahraničních silách, jakože
že to všechno je o tom vlastně nás zbavit naší svébytnosti, svéprávnosti a naší státní integrity. Takže vlastně by se dalo říct, že cílem té stávky je i jako zvýšit soběstačnost České republiky, aby jsme nebyli tak závislí, řekněme, třeba na nějakých těch nadnárodních strukturách. Ano, my vnímáme právě to, co se děje, že nás má jako postupně ta naše svébytnost se ztrácí. Postupně už jsou rozebrány i naše státní vlastně majetky, infrastruktura. Všechno se děje kvůli tomu, aby nás to nahnalo do náručí někam. Samozřejmě jako ten hlavní problém je Evropská unie, která nám postupně čím dál tím víc diktuje, co máme dělat, jak máme dělat, a ztrácíme naši vlastní národní suverenitu. Ty jsi zkoušel třeba nějakým způsobem komunikovat s odborama? S odborama zveme je od začátku ke spolupráci s tím, že tím, jak jsme to nadefinovali, tu stávku, že to není právě, že nezastavujeme výrobu, tak ty odbory pro nás nejsou jako klíčové, na kterých by to stálo, ale samozřejmě oslovujeme jakékoliv nějaké organizace, které združují lidi, a samozřejmě odbory združují zaměstnance, takže ke stávce to patří. Oni jsou odbory k tomu, toto hlavní vedení odborů jako vlažný, protože oni si myslí, že jako stávka je v podstatě jejich biznis a nikdo jim do toho nemá sahat. Ale stejně ty komunikace probíhají, tím jako nechci říkat, že nějak to třeba bojkotují, ale jako komunikujeme s nima, dokonce se nám teď, ale právě snažíme se i komunikovat s těma různýma odborovýma svazama jako menšíma. Teď se nám zrovna přihlásili odboráři z jedné dost velké firmy, ale nechci ještě říkat předem, to bude hlavně pak to jako sedít toho 12.9. Z toho, co jsi tady řekl, tak pro mě vyplývá, že se nejedná o jednorázovou akci, že to je spíš, řekněme, nějaký první krok k nějaký dlouhodobější práci. Co plánujete dál dělat po té stávce toho 12. Je to rozhodně. Ta stávka je ten první krok k tomu nějakému stmelení, ukázání toho, že máme skutečně sílu v rukách, protože ta síla je... Sílu drží v ruce občané České republiky, jenom je potřeba jí propojit. Takže to je ten první krok, ale my v tomto duchu budeme pokračovat dál jako vytváření té spolupráce na té úrovni těch spolků, těch organizací, ale zároveň i na úrovni lidí, že spontánně. Samozřejmě k tomu je, jako vyzýváme lidi, ale vznikají spontánní centra v krajích i v některých městech, kde se združují lidi právě už teď jednak pro tu stávku, ale i k další práci. Takže vytváříme koordinační centra a budeme v tom právě pokračovat dál, abychom prostě posílili toho ducha těch národních zájmů a pracovali společně. Jak velký jste tým? Kolik lidí se na tom organizačně podílí? Kdybych už do toho měl zahrnout ty koordinační centra, tak myslím, už to jsou desítky, možná i vyšší desítky. To nějaké jádro koordinační, které se i fyzicky schází plus minus jednou týdně, to je kolem jako do 20 lidí podle toho, že někdy někdo přijede, někteří to mají samozřejmě dál, ale jako tak nějak takové to počty. Jsou do toho zapojeny i nějaké politické strany, asi zřejmě hlavně z toho alternativního spektra? Z toho alternativního spektra ty různé menší, například Aliance národních sil, Hnutí cesta a další ty drobný, s tím, že s těma trochu většíma z té naší národní scény komunikujeme, chodí, také často chodí třeba i na ty schůze, ale zase právě tím, jak to jsou už strany, které mají nějakou strukturu, tak takovýmhle věcem musí si jako projít ty svý stranický
stranický schvalování a tak, takže zatím se k tomu jako jsou připojeni jako volněji, ale věřím, že postupně, jak to začne vlastně růst a propojovat se, tak taky se k tomu budou čím dál tím víc veřejně hlásit a že ta spolupráce skutečně už teď jako se rozbíhá a vzrůstá. Ty jsi tady nakous to téma té energetiky, který my tady v Rozumu do hrosti hodně řešíme. Máme tu často Vladimíra Štěpána, Ivana Novického, Jarda Novák je vlastně jako moderátor a on je taky, že samozřejmě, on je jaderný energetik. A když se tady jako vlastně o tom bavíme, tak je naprosto neuvěřitelný, že my vyrábíme, řekněme, nejlevnější elektřinu prakticky, skoro v Evropě. A přitom jí máme asi druhou nejdražší na světě. Jako nemyslíš, že už třeba jenom tohle by bylo na nějakou menší defenestraci? Tak právě, jak jsi zmínil, Ivan Novský je taky jeden ze členů stávkového výboru. Právě, proto jsme i to téma zvolili jako ten headline toho, té stávky, protože to je až tak neuvěřitelný, až tak do očí bíjící, že i ti političtí podporovatelé ODSky, kteří jako zvolili to, co tam teď je, by jim tohleto postupně mělo docházet. Že my právě oslovujeme i je, my si nechceme hrát na písečku nějaké vlastenecké bubliny, ale chceme právě ty myšlenky komunikovat i těm, kteří v dobré víře často volili ODSku z nějaké setrvačnosti, z nějaké pravicové ideologie, ale teď postupně už jim začíná docházet, že vlastně to už s těma nějakýma pravicovýma idejema nemá vůbec nic společného, že to je jenom poslouchání toho, co řeknou v Evropské unii z Bruselu. A ono je to vidět i na těch průzkumech veřejného mínění, že jako vládě rozhodně věří 2% lidí. A pak jako tak nějak vágně věří těch asi 18, ale 80% už vládě nevěří ani slovo. Takže většina voličů ODSky a toho zbytku už jako sami se diví, co se to vlastně děje. Takže se snažíme oslovit je, protože ono všem postupně dochází, že tady se nehraje čistá hra na to, že ta pravolevá politika je o tom, že máme nějaký stát a v něm hospodaříme a někteří mají více sociální smýšlení, tak by ty peníze rádi rozdávali těm chudším, někteří zase, ať si každý dělá, co chce, a když někdo nechce pracovat, tak ať nemá nic. Ale to se dá dělat jako ve státě, který máme a který si řídíme, a my už si ho vůbec neřídíme. Vlastně teď už jsme jenom skutečně vazali nějakých jako západních sil a my nejdřív si musíme zase vzít řízení té naší vlastní země zpět do rukou a pak si můžeme říkat, ano, máme nějaké bohatství, musíme myslet na své jako méně schopné obyvatele, ale to teď vlastně, to nemáme teď vůbec v rukách. Já mám takovou oblíbenou otázku, kterou tady dávám skoro každému hostovi, tak ji dám i tobě. Proč my tady v Čechách jsme takový premianti právě vůči těm nadnárodním organizacím, že vlastně si tady navolíme přesně ty strany, které si přeje ta Evropská unie. Jo, protože když se podíváme na okolí, podíváme se na Rakousko, že jo, kde jsou hodně vysoko euroskeptici, Svobodní, teď že jo, AfD je druhá v Německu. Můžeme se podívat na Slovensko, kde to vypadá, že vyhraje Fico, Maďarsko, Orbán, že jo, velký euroskeptik. Třeba Polsko má třeba špatnou zahraniční politiku, ale tu domácí bych řekl, že mají taky celkem na solidní úrovni. Proč my jako jsme vlastně úplně takový premianti v té volbě těch, řekněme, nomenklaturních politiků? Hodně zajímavá odpověď vlastně byla třeba od pana Kozáka, kterýho jsem tady měl, a ten třeba tvrdí, že to je jako daný historicky, jo? Že už od nějaký Bílý hory, že už jsme prostě ten český národ už dostal moc krát jako přes zubu a tím, že jako skrotnulo, což si myslím, že taky může být jako do určitý míry ovlivněno tou jako naší pohnutou historií, ale přeci jenom jsou to stovky let, jo? Takže otázka, no. Já myslím,
Vím, že špatná odpověď na jakoukoliv otázku je, že ono je to složitější, ale je to složitější. Tam těch vlivů je hodně. Já si myslím, že Češi se hodně často ukázali a chci do toho zahrnout samozřejmě i Moraváky a Slezany. Prostě ta naše soudržnost, která vydržela už těch 800-900 let, že máme schopnost být velmi jako dobře vynalézavý v nějakých odporech, což se projevilo historicky už v době husitství, v době českého národního obrození, že dlouho jsme si nechali s náma dělat, co se jim zlíbí, a pak zase vzniklo nějaké něco, co jako dokázalo ty věci zlomit. Hmm. Takže já si právě myslím, že tady je velký potenciál se postavit, včetně druhé světové války, kdy ono to tak jako se neříká, ale kdy v tom 38., 39., touhletou dobou, kdy vlastně se rozjížděl fašismus v Evropě, tak Češi byli vlastně nejspupnější, nejbojovnější národ, že ale právě jsem Mnichovskou dohodou najednou jsme přišli o tu hraniční obranu. A vlastně nás zase zadupali do země, ale přitom jako tou dobou opravdu Češi byli připraveni vlast bránit. To jsem se sám divil, když jsme o tom někde jako diskutovali, že to bylo tou dobou v Evropě unikátní. Takže já si myslím, my právě máme strašně špatný národní sebevědomí, ale myslím si, že to do značné míry způsobeno tím, že oni jako ty národy, které nás nějak chtějí, nebo ty síly, které nás chtějí podrobit, že o tom ví, takže do nás, jako do České republiky, jdou jako velmi, velmi velkou silou, víc než do těch jiných. Že tady opravdu to, co tady probíhalo těch posledních 20-30 let, že bylo velmi sofistikovaně řízený právě proto, aby tu Českou republiku dostali. Že jako ty síly tady jsou strašně, strašně velký, protože kdyby my jsme se probrali a zvedli se, tak to bude mít daleko sáhle pozitivní efekt pro celou Evropu, přinejmenším tu východní, tu slovanskou v podstatě, nebo slovansko-maďarskou. Takže oni nás hodně se snaží držet pod krkem a myslím, že je to znát, ale právě myslím, že je to proto, a věřím tomu, že je to právě kvůli tomu, že ten potenciál tady je a že když se probereme a vzepřeme, takže to nebude mít pozitivní dopad jenom pro Českou republiku, ale pro jako při nejmenším středovýchodní Evropu. Je otázka, jestli ta úplně západní Německo, Francie a tak dál. Tam je to už jako v jiné fázi, ale při nejmenším od nás jako na východ, že můžeme opravdu jako být jako Česká republika tou zemí, která to jako povede. A co nám k tomu vlastně v současné době chybí? Právě proto se dostáváme zase k té stávce, chybí nám to spojenectví, ten společný duch, propojení toho národního ducha, který my máme, který jako v těch Češích je, ale je opravdu zadupaný, už tomu nevěříme. Nechci, aby to vyznělo nějak paranoidně, ale přeci jenom právě protože o tom oni ví, tak jako jsou ty infiltrace, ty, kterým to mají rozbíjet, tu národní scénu, strašně silný, dávají do toho spoustu energie, aby to tak bylo. Ale právě proto je vidět, že ten potenciál je obrovský. Proto si myslím, že ta šance je, a když do toho napřeme my tu sílu, která není finanční, oni mají prostředky v podstatě neomezený, tak když do toho napřeme sílu tu hrdinskou, ne tu, že za ty peníze, ale to, že prostě budeme nastavovat svoji kůži na trhu a bude nás
určitý počet, tak už se to zažehne vlastně. I proto je symbol té stávky, ta pochodeň, kde je plamen v českých národních barvách. Že pokud se nám podaří propojit nějaké kritické množství, tak se to rozhoří jako plamenem, který pak už nepůjde zastavit. Jako já vidím jako hlavní problém na té vlastenecké scéně tu obrovskou roztříštěnost jednak. A druhá je taky problém, že se tam teď objevují i jako strany, které, řekněme, jsou spíše jako mainstreamový a loví vlastně v těch alternativních vodách, což jsou jako rajchlovci, který už, ačkoliv během covidu se ta strana jevila relativně dobře, tak jako v současné době jsou v tom politickém spektru někde mezi ODS a ANO, řekněme. Jo. Takže my bychom skutečně měli se snažit jako rozpoznat ty subjekty, který to skutečně myslí vážně, který mají i chuť se spojovat, protože mainstreamové strany nám to jako ukázaly v minulých volbách. Jakože oni samozřejmě neoplývají nějakou velkou inteligencí, ale spojit se dokázali prostě, jo, a vyšlo jim to. A já si myslím, že by to bylo výhodné pro všechny, kdyby jakoby třeba do těch dalších voleb sešlo v nějaké širší koalici, protože ty čísla hovoří jasně. Jo. Tam, pokud budou třeba, já nevím, řekněme, 3 strany po 5%, tak bude mít každá nějakých 5 mandátů, ale pokud budou, že jo, do koalice, ty 3 strany budou mít 15% v koalici, tak už to není 15 mandátů, ale je to třeba nějakých, já nevím, 35, řekněme. Jo. Takže už jenom podle čísel by o tom každý předseda jakýkoliv malý strany jako měl začít uvažovat. No. My jsme se tady před natáčením bavili o tom, že ideální samozřejmě by byla systémová změna, ale taky jsme se shodli na tom, že to nebude ze dne na den, takže my samozřejmě ještě nějakou dobu v tom starém systému budeme muset fungovat. A samozřejmě si myslím, že kdyby se do toho parlamentu dostaly tyhle ty alternativní názory, tyhle ty jako opravdu vlastenecké strany, tak by se tím i celý ten proces urychlil. Naprostý souhlas. Ono právě ten politický systém, jak je teď nastaven, právě nahrává tomu, že nás vlastně mají v hrsti. Takže my musíme společně jako pracovat na těch změnách, skutečně nejenom hrát stále jenom tu politickou hru, že bude nějaká stranička s politickým programem. My teď musíme se spojit právě za účelem i těch systémových změn. A takže něco jiného než jenom jako politickou stranu, opravdu vytvořit nějaký široký spojenectví, nějaký široký blok, ale samozřejmě musíme i součást toho musí být ta politická hra, jako by přečíslování, to, co jsi říkal, že když se spojí, že už tam narůstají ty počty mandátů, takže vlastně přečíslovat ten parlament. Takže to samozřejmě by mělo být součástí toho spojenectví, že všichni dohromady by šli do voleb jako jeden blok s tím, že i ty menší strany, i právě takové, které by třeba dosáhly na tu 5% hranici a měly těch pár mandátů, tak ale když půjdou v tom bloku, tak sami získají vlastně v podstatě dvojnásobný počet mandátů, takže na tom vydělají i vlastně politicky, ale i se do toho parlamentu skutečně můžou dostat osobnosti, který nechtějí hrát tu politickou hru, ale měli, také jsou jako mohli by být velkým přínosem právě proto posouvat to řízení té naší země a vůbec tu celkovou kulturu nějakým novým směrem. Já si myslím, že tohle by mohl být takový dobrý indikátor, podle kterého by šlo poznat, kdo to myslí a nemyslí vážně, nebo komu jde jenom o koryta, anebo kdo je tam, řekněme, nastrčený z tajných služeb. Jo? Protože ve chvíli, kdy se ten člověk jako nebude chtít spojovat, bude jenom hledat důvody, proč ne, bude hledat jenom chyby na druhých, tak samozřejmě s takým člověkem nemá smysl spolupracovat. A já si myslím, že je i možná i naší prací tady na Svobodné televizi tohle jako odhalit a dát jakoby lidem ty informace. Jo. Takže
Já samozřejmě se na tohle zaměřím a budu se tady těch hostů jako ptát, jestli se chtějí spojovat, pokud ne, tak proč ne, a budu se to teda muset nějak argumentovat, jo. Ale jako já jak to sleduju, tu vlasteneckou scénu, tak je to skutečně, ta situace jako není dobrá, jo. Je to fakt jako hodně rozhádaný, je to hodně roztříštěný, ale nejhorší na tom je, že já de facto nevím proč. Ale já stejně právě v tom jsem optimista, že tím, co teď jako děláme, ať už těch posledních 4 měsíce, kdy komunikujeme, kdy opravdu zveme, vysvětlujeme právě ty principy toho společného postupu, tak vlastně všem se to líbí. Oni s tím všichni souzní a je to určitý proces, že tím, jak právě jsou všichni zvyklí na hru těch politických stran, tak každý si hlídá to svojí a chce být jako se vyhraňovat vůči těm ostatním, ale přitom někde v hloubi, pokud to právě myslí vážně, tak jako to chápou, to, že to spojenectví, že když jenom trochu ustoupí z toho já mám pravdu a vy ostatní jste pitomci, ale když si řekne přeci jenom jde nám o společnou věc, pak třeba za nějakou dobu už si můžeme zase hrát na ty politické strany, ale teď opravdu chceme a musíme zachránit Českou republiku, tak budeme do toho společně, tak právě je vidět, podle ovoce poznáš strom, že spousta, nebo někteří, právě spousta ne, někteří lidi mají toho plná ústa, že jako všichni společně spolupráce a tak, a pak když dojde na to lámání chleba a mají pro to něco udělat, tak jsou proto strašně vlažní a vlastně se jim je vidět, že se jim to vlastně moc nelíbí. Ale těch lidí, kterým se to vlastně líbí, jenom vyčkávají na ty ostatní, protože to, co jsem si za ty poslední 4 měsíce hodněkrát vyslech, já tam do toho půjdu, ale když tam půjde támhle ten. A támhle ten zase řekne, já tam do toho půjdu. Je to trošku jako pohádka o Kohoutkovi, jak se dusil a slepička běhala a vždycky něco musela vyměnit za něco. Takže oni všichni vyčkávají, ale to je to, co jsem říkal, že jakmile vznikne nějaká ta kritická hranice toho, že vlastně už se to nabalí do nějakého jako do nějaké toho počátku té reakce, tak najednou už to začne žít skutečně, že teď je hodně lidí, kteří tak jako o tom přešlapujou, vlastně by rádi, ale ještě tak jako se maličko bojí. Ale pak jsou samozřejmě i jako někteří, kterým to spojování vlastně, přestože o tom mluví teoreticky, tak vlastně se jim nelíbí. A právě jak se to jako více rozběhne, tak bude potom vidět, každý už to pozná, není právě ne. Nechci ani to říkat, nechci pomlouvat, že někteří třeba teď zatím se k tomu staví jako opatrně, ale pak třeba překvapí, takže nechci rozhodně nikomu zavírat tu cestu. Právě my otevřeně opakujeme, že do toho jsou zvaní všichni a ne pod někoho. Jsou zvaní jako spolu s námi, není tam žádný šéf. Já se snažím o tom jako mediálně mluvit. Zase někteří pracují víc na té organizační struktuře, takže my tam opravdu jsme tým na stejné úrovni, kde jako samozřejmě jsou tam zase někteří, kteří pomáhají to manažérovat, protože já sám nejsem někdy úplně dobře organizační, spíš jako někdy mluvím nebo něco vymýšlím. Takže my tam jsme opravdu tým na stejné úrovni, právě i děláme ty schůze, kam jsou zvaní i třeba jenom přijdou jednou, podívají se, jak to tam funguje, o čem se tam bavíme a postupně to ty lidi přitahuje. Já si myslím, že současná situace v České republice už je doslova těhotná tím, aby tady vzniknul nějaký silný alternativní subjekt. Můžeme říct i vlastenecký. A já si myslím, že by tam měly být jenom třeba 3 body, na kterých se jako všichni shodnou. A ostatní věci už jsou otázka preferencí, lidi můžou kroužkovat. Jo, takže myslím si, že ty lidi stejně jako budou mít možnost vyjádřit ten svůj názor, ať už je někdo třeba víc levicově zaměřený nebo pravicově. A já si myslím, že ty 3 body by měly být vystoupení z Evropské unie, vystoupení z NATO a levné energie.
Co si o tom myslíš ty? Víceméně s těma bodama není skoro žádná rozepře. Ono zároveň, když jako vnímám právě na té vlastenecké scéně třeba to vystoupení z EU, já myslím, že jako je důležitý hlavně definovat to, že jako vůči EU musíme se chránit, co to jde. Hmm. Někteří se přiklánějí k tomu, že Evropská unie jí je lepší rozbít zevnitř, někteří vystoupit. Takže já jako tím, že jako vím, co kdo zastává ty názory, takže vím, že zrovna jenom to vystoupení třeba úplně takhle postavit může být trošku nějaká jako roztržka, ale rozhodně je důležitý to, že jako na Evropské unii nenechat nic suchou, protože já si skoro myslím, že Evropská unie, než bychom stihli z ní vystoupit, tak se stejně v podstatě rozpadne. Jo? Takže, ale rozhodně to, jako rozhodně se vzepřít tomu, co nám Evropská unie diktuje naprosto stoprocentně, vzepřít se tomu, co nám diktuje NATO, rozhodně stoprocentně, a včetně to hospodářství, ale právě nějakým způsobem to naformulovat asi možná trošku jinak, ale to jsou rozhodně věci, na kterých se celá vlastenecká scéna shodne a jde na tom stavět to spojenectví. Já jako tady v tom teda musím souhlasit s paní doktorkou Vítovou, která jako říká, že být jako v opozici Evropské unii a zároveň být jejím členem, jakože to není už v současné době možný. A já si myslím právě, že z té Evropské unie je třeba jako vystoupit co nejrychlejc, protože to je naprosto toxický společenství. A na to můžu říct, že to je ještě horší, jo, protože to na to nás fakt reálně jako může zatáhnout do třetí světové války. Jo. Takže já si myslím, že to třeba nemusí jako povést, ale může to být v tom programu, nebo mělo by to tam být, jo? Že to je cíl, jo? Který třeba není, řekněme, v tuhle chvíli reálný, protože ten subjekt by stejně neměl, že jo? Přes 50%, jo? nebo kdyby teoreticky to dal třeba dohromady s SPD, která to má v programu taky, tak jsme furt třeba nějakých, řekněme, 20-30%, protože pochybuju, že ten subjekt hned v prvních volbách jako ty volby vyhraje. Ale je podle mě důležité to tam mít, protože to vyjadřuje určitý postoj, jo. A nějaký takovýhle prostě jako s tou Evropskou unií, jako jo, jsme tam, ale budeme jako na odpor, to tam má třeba i ODS, jo. Takovýhle věci v programu a podívej se, co dělá, jo. Ten Fiala jim tam jako líbá nohy všem, jo. A přitom ta ODS se taky jevila jako s tím působem jako trošku euroskeptická. Když se podíváš třeba na nějaký teď já nevím, kdo to byl, jestli to byl na nějakým sjezdu ODS, když tenkrát kandidoval na předsedu, nebo to bylo těsně po tom, co byl zvolený, tak to byl velký euroskeptik. Jo. Podívej se dneska. Jo. Kdo se zaklíná Evropou, spoléhá na nějaké bruselské recepty. Ale které to jsou? Znáte nějaký, který opravdu funguje? Já tedy ne. Na všechno má Brusel jednu odpověď. Když se něco nedaří, tak je to proto, že jsme ještě málo evropští. Zajímavé ale je, že to, co funguje na národní úrovni, tak v úrovni Bruselu nějak selhává. Současně ale stoupá míra iracionality. A tou trpí každý, kdo se před realitou zavře do klimatizované kanceláře, tu teď všem závidím, a nad obrazovkou počítače spřádá plány, jak vylepšit naše životy. Takže prostě je třeba mít tohle jasně definovaný, protože jakmile ty si to tam nedáš, jako že z té Evropské unie chceš vystoupit, tak už se to dá jako vykládat jako všelijak a vlastně k ničemu se nezavazuješ, jo. Jo, ty pak můžeš tady zase to dělat nějak jako ano, že tady budeš v Čechách tvrdit, jaký jsi velký euroskeptik, jo, jaký chodí hovadiny z toho Bruselu, jak říká Babiš, no ale koho tam dal? Dal tam Jourovou a Charanzovou, jo, tak. Jo, takže tady pak, rozumíš, jo. Tady ty lidi se nesmí prostě nechat oblbnout, jo? Já s tebou v podstatě souhlasím. Asi vlastně s tím souzním jako já osobně. Hmm. Jo. Akorát, že tím, že my opravdu teď musíme vytvářet to spojenectví, tak i tenhle ten jasný postoj by měl vzniknout právě z toho nějakého společného konsenzu. Jo, že já tohle to nechci vlastně předjímat. Jo, že
Ta národní scéna, na které pracujeme teď, aby se propojila, tak jako rozhodně je pro výrazný odpor vůči tomu, co dělá Evropská unie. Jo, že to tam, myslím si, že tohle to tam nepůjde nějak jako zašudlat. Jenom si nejsem jistý, jestli všichni se shodnou na tom úplně deklaratorním jako projevu toho, že teď hned chceme vystoupit z Evropské unie. Ale tohle to je právě i ta součást té práce, jako to, že třeba v rámci toho společenství třeba jako tohle to převládne, že opravdu si řekneme ano, řekneme to takhle jednoznačně jako definitivně a řekneme to. Víš co, ono by to tam možná bylo dobrý formulovat nějak tak, že ve chvíli, kdy na to budeme mít dostatečnou sílu, tak chceme vystoupit z Evropské unie, protože samozřejmě nemůžeš to slibovat, když budeš mít 10%, jo, jak jsem říkal. Ale jako ty můžeš slíbit, že pokud by ty voliči ti dali skutečně ten mandát, že bys měl, měl by si řekněme poslanecký sněmovně i v senátu jako přes půl, tak a ještě je otázka, jestli by to podepsal prezident samozřejmě, jo, současnej, no, ale jakože ty prostě pokud dostaneš ten mandát, takže to prostě jako prosadíš, jo. To je tam podle mě důležitý mít, jo. Protože ono stejně to není reálný podle mě horizontu jako jo, několika řekněme málo let, bude to spíš podle mě to budou spíš tak já to odhadu tak 5 až 10 let, jo, je můj odhad, jo, kdy to bude reálný. Ale už teď je to třeba v tom programu mít podle mě. Já myslím, že v tom programu přinejmenším jako se musí ten postoj k Evropské unii opravdu jednoznačně vymezit. Jo? A může i to jednoznačné vymezení být třeba i tvrdší než jenom to vystoupení. Jo? Ale rozhodně to je ten vztah k Evropské unii, nebo spíš ten nevztah, je rozhodně to, co tu národní scénu spojuje. Takže určitě to bude ten hlavní bod, který myslím, že bude neokecatelný tím, že pak by se řeklo, no my jsme to jako vlastně zas tak jako vážně nemysleli. Myslím, že to je to stěžejní si říct, že Evropská unie je zlo a škodí. Škodí nám, škodí naší zemi a musíme se s tím nějakým způsobem popasovat. Tak jako kdo zná alternativní historii, tak dobře ví, že Evropskou unii zakládali pohrobci nacistů, že jo? To není jako žádný velký tajemství, člověk si tomu může na internetu jako najít jako dostatek materiálu. Jo? Takže to už jenom tohle si myslím, že je pádný důvod jako rychle pryč. No? No a co se týče jako NATO, tam si myslím, že to je teda mnohem akutnější, no. Tam by bylo fakt třeba odejít zítra, jo. Ideálně, no. Ale u toho NATO je to jednodušší v tom, že tam se nestupovalo přes referendum, takže de facto podle mě v tom NATO jako jsme nelegálně, jo, protože tam jednoznačně referendum mělo být. Teoreticky, jo, kdyby opravdu vypukla ta ostrá válka mezi NATO a Ruskou federací. Ono to není zase tak nereálný, jo, samozřejmě, ono to je naopak, já si myslím, že to je skoro páde na pade, jo, ale tak já si myslím, že tady je člověče reální to, že tady budou normálně vojáci NATO nás tady mobilizovat podobně, jako to vidíš na té Ukrajině, jo, normálně tě čapnou někde na ulici, prostě někam tě odvezou, navlíknou tě do uniformy a pošlou tě tam někam do zákopu, jo, jako to si právě myslím, že tady klidně díky tomu, že jsme členy NATO, může stát, jo. Ale stane se to jenom když tomu dá pokyn vláda a parlament. Jo, že to, že jsme v NATO, samozřejmě jako nebýt v NATO, myslím, že je velmi, velmi rozumný, ale právě ono to je trochu vnímáno tak, že jsme v NATO a nemůžeme nic dělat. My můžeme dělat, akorát nemůžeme, protože 108 a nic. Že ty jsme ještě jakoby furt ještě v době míru, my ještě nejsme ve válce, ale jakmile budeš ve válečním konfliktu, jo, tvoje země, tak začnou platit úplně jiný pravidla. Jo. Jenže právě de jure je na to obranný spolek, že jakmile někdo napadne jednu z těch členských zemí, tak ty ostatní země by mu měly přijít na pomoc. Ale jsou tam stejně ty země, každý sám za sebe. Ještě i to, že se přijde někomu na pomoc, hodně hypoteticky Rusko napadlo Polsko, tak stejně bude na našem rozhodnutí naší vlády, jestli my
jakým způsobem tu pomoc jako budeme realizovat. Jo, že to není tak, že jakmile na to něco vyhlásí, tak najednou našemu vojsku velí jako vrchní velitel NATO. Jo, stejně je to všechno odvislý od té národní vlády, jakým způsobem se k tomu postaví. Akorát my máme pocit, že vlastně si už jako nemůžeme nic, ono to není pravda, ale oni, ta vláda, ta loutkovo pětikoaliční, tak oni se tohleto snaží nám taky vnutit, že prostě jsme v NATO, tak musíme hurá střílet a nastavovat krk a říkat, pošlete na nás jadernou bombu, protože jsme úplně pitomí. Václav, já ti děkuju za velice zajímavý povídání. Já bych ještě chtěl na závěr, aby si naše diváky pozval, jak si na tu stávku. Tak, ta stávka, už jsme to naznačili, je hlavně demonstrativní, takže ho dát o sobě vědět, dát to vědět na sociálních sítích. Do té doby je hlavně strašně důležitý o tom ještě dát vědět ven, protože tím, že nemáme mainstreamová média, tak spousta lidí, kteří by s tím chtěli souznět, chtěli se zapojit, vůbec to netuší. Takže teď právě i přes ty koordinátory krajský šíříme materiály, letáky, ale hlavně chceme, aby lidi si sami ty letáky tiskli a roznášeli do schránek, aby o tom vědělo co největší množství lidí. Právě natáčeli nějaký i třeba humorný videa nebo něco, když někdo v nějakém městě třeba zablokuje nějaký kruhový objezd nějakým ne úplně protizákonným způsobem, tak budeme taky rádi, když se z toho jako natočí nějaký video a stačí 5 minut. Ne, právě nechceme způsobit nějaké škody i na zdraví, protože samozřejmě jakákoliv blokáda, když pak nemůže projet sanitka, tak může být ohroženy i životy. Takže mírovou, pacifistickou cestou na tu stávku nějak upozornit. Chceme, aby jsme nejezdili na jedno místo, naopak, aby všichni z té stávky se účastnili v tom místě svého bydliště, pracoviště, tam, kde působí. Ale my se sejdeme, ti, co to k nám mají kousek, tak se sejdeme na Letní u Kyvadla na místě bývalého Stalinového pomníku to úterý 12.9. od 1 hodiny. Takže tam jste samozřejmě také zváni, kdo je v tom okolí. Také jsme měli takový nápad, že v 6 hodin každý den, aby to už měli lidi teda po práci, aby se toho mohli zúčastnit, aby se třeba i si dali takový jenom meeting point, ne žádnou veřejnou akci, protože pokud by to byla veřejná akce, tak se to musí nahlašovat, když to nenahlásí problémy s policií a tak, ale jenom se potkat v těch městech na hlavním náměstí v 6 hodin, aby se lidi poznali fyzicky, aby si třeba řekli, je, aha, ty seš taky jako na naší straně a seš ochoten se jako postavit za naší společnou myšlenku, tak aby si vyměnili na sebe čísla, domluvili se, že pak třeba společně půjdou do hospody. Takže i to by mohla být součást té stávky, ale hlavně, aby lidi se vzájemně dali o sobě vědět, dali vědět to, že s tím souzní. Udělali jsme taky na webu stavkuvýbor.cz, kde je spousta dalších informací, tak tam jsme udělali klikací zapalovací pochodeň, že každý tam může zapálit pochodeň a bude se to počítat. Ještě chceme zprovoznit, a to můžou lidi dělat už teď, ale ještě chceme zprovoznit nějaký telefonní číslo, kam se budou posílat SMSky a zase budeme počítat. Chceme vědět, kolik lidí se zapojilo, ale i různě se nás lidi ptají, kolik lidí budeme považovat za úspěch. My to takhle nemáme nastavený. Ten úspěch už je vlastně teď, protože už teď se tolik lidí spojilo na té přípravě a na té aktivitě, tak už to nese svý plody a právě nejde o to jenom toho 12., ale my teď potřebujeme propojit co nejvíc lidí, aby jsme dál pracovali na tom dalším propojování a zase potom budeme dělat možná nějakou veřejnou akci, ale hlavně i jako další tu aktivitu spojování těch národních sil, abychom skutečně nastavili hráz tomu, co k nám jde
z té Evropské unie prostřednictvím té pětikoalice, ale to je jenom nástroj. To není, že my jdeme proti koaliční vládě. My jdeme proti té ideologii, proti tomu všemu, co se na nás valí z těch nějakých vlivových kruhů. Tak jo, Václave, to hodně štěstí, ať se to povede. A s vámi, diváci, se budu těšit příště na viděnou. Díky moc. Na shledanou.